Ahoj holky a kluci, vítá vás se Zuzka u dalšího videa z Atlantidy, bohužel jsem sama. Nedá se nic dělat, tenhle týden mám odpolední, minulý týden jsem měla ranní, nezvládala jsem natáčet, protože prostě nebyl čas, nebyla nálada, byla jsem unavená, takže asi tak, strašně brzo stávám a večer, řekněme, že chodím sice později spát, ale ty videa by byly docela únavný, což by bylo na prd. Takže asi tak, co v dnešním díle, tak nacházíme se tady na Atlantidě přímo, na té velké stavbě. Na livestreamu jsme dělali jednu takovou zasedací místnost, kterou bych vám teď chtěla ukázat. A půjdeme se podívat na dokončení. Mojí farmy už je kompletní konečně. Musela jsem to tam předělat, protože ten jakoby první strop, který tam je a drží tu sugar cane farmu, tak tam mi vznikla taková nevzhledná šachovnice, která mě se nelíbila, protože jsem tam naflákala strašně moc glowstoneu a to jako ne. Takže asi tak, přestaneme žvanit, připravíme se do hlavního pohledu. A určitě se ptáte, proč se žijím sušenkama, našla jsem jich doma strašně moc, tak jsem se rozhodla prostě tohle jídlo likvidovat. Jo, tak. Podíváme se teda sem nejdřív. Ten vstup je vytvořený takhle z těch bannerů. Je to jo, jakoby průchozí, aby to nějak vypadalo. Jo, tady je teda ta zasedačka, tady máme takhle udělanou z těch item frameů a z akáciových dveří ventilaci. Lajky jsou sazený i do těch padacích dvířech, já nevím, jak se teď tomu nadává, probuv, to je jedno. Jsou to takhle ty televizky. Jo, já myslím, že se nám to povedlo. Já jsem teda tady nebyla od začátku, ale přišla jsem. Zhruba asi v polovině streamu jsem dorazila, tak nějak. Chtěli jsme ještě teda zakrýt tady to, bohužel ty padací dvířka tady nemají na čem držet, tak z toho nic nebylo, no. Tak asi jakože tak. Nacpeme se sušenkama. Těch se dneska prostě zbavím během natáčení, ať je doma nemám. Zjistila jsem, že doma nemám ani jeden koláč, tak jsem si musela rychle přidělat, což teda jako katastrofa. Zase portál, tak chviličku musíme v něm tam počkat, jistě, bůhni mě, jak chceš, všechno, co chceš. Co? Jo. Dobré. Tak. Vzhledem k tomu, že tahle cesta je poněkud delší, tak bych se mohla věnovat i komentářům. Lukáši Bony, fakt moc díky za komentář. To zábradlí ze schodu a ze skla, tam úplně se jí jak ulitý. A teď ještě, jak je tam vyrostlej ten sugar cane, tak úplně jakože super. Jsem z toho nadšená, ale jak říkám, musela jsem to tam přidělat a zdvojit ten strop, aby to prostě nějak vypadalo, tak mám tam takový trošku jinačí zlom. Aničko, taky moc díky za komentář, jsem ráda, že se ti moje videa líbí. Jurgen Kučera, taky moc děkuji za komentář, fakt jako moc mě potěšil. Děkuji i za vhodný nápad, který si mi tam dal. S těma portálama pořád si nemůžu zvyknout na to, že prostě musím počkat. Jsem prostě moc hrno, tak jako, že no, tak to už jsem celá já, no, tak. A ono se to dá přežít. Ty si mi tam psal nápad na změnu cestu v Nedru, já jsem to pochopila špatně. Ty si myslel tu, co je v Overworldu a ne tu, co je v té druhé dimenzi, jakoby v tom Nedru. Já rozhodně plánuju to změnit, protože jakože ta cesta není špatná, ještě to tam poupravím, abych tam měla ty kytky a všude měla ty armocendy, já vám to pak ukážu, jak to myslím. A ten portál celý budu otáčet o nějakých 180 stupňů, tak aby prostě nebyl jakože takhle, ale aby byl, ne, teď ho mám takhle a já ho chci takhle, tak. Jo, takže ho přetáčet, takže to je nějakých 90, pardon. Takže asi tak. To by taky teda díky za komentář. Abeli, moc děkuju. Jo, ještě jsi mi psal Jurgen Kučera, že si použil můj design farmy u sebe na serveru. Já, jestli tě můžu poprosit, jestli bys mi do e-mailu poslal nějaký screenshoty toho, jak to u tebe vypadá. Jsem docela zvědavá. Jsem ráda, že to takhle používáte. Určitě rozhodně jako žádný to je, kopírování není. Prostě já jsem dostala nápad, tak ho prostě použijte, tak je jasný. Jo, mně je jedno, jestli to bude na 20, jestli to uvidím u 20 let sprayu nebo na 30 serverech, to já takhle nějak jako neřeším. Opravdu jsem moc ráda, že jsem to použila, že jsi to použil, že já jsem to postavila, ty jsi to použil. Jo, a jak tu cestu teda tady myslím, tak tady takhle mám zabugovaný v tom skle ty armor standy s brněním.
To je celý blok, jo, tady to i vidíte, jo, že fakt to je na hraně toho bloku, takže tady to je celý blok toho skla a je to zabugovaný v tom, takže to bych tady chtěla všude. Budu to muset vyměnit i tady. A ten portál teda budu chtít přetočit, protože takhle jako prostě ne, takhle to prostě nebude. Jo, ale tady už mám kytky, ty prostě taky vyměním a celý to změním. Abele, moc děkuju za komentář. Jsem ráda, že se ti Design Farmy líbí, půjdeme se tam hned podívat. A jsem ráda, že jsi to taky použil, určitě do mailu mi pošli taky screenshoty. Ty jsi to použil, myslím, že jsi psal, že to použiješ v nedru, akorát pozměníš trošku materiál, tam fakt je blbý, že já jsem použila dřevo a to hezky hoří, no, tak patlat se s tím, ty jo, a pak zjistíš, že ti to schoří, to jakože ne. Jo, jinak tady všechno zůstalo stejný, ještě teda Michael říkal, že bych mohla pozměnit tady ten ostrý roh, já nevím, no, uvidíme. Jinak teď už se dostáváme k tomu hlavnímu, jak vidíte, tak jsem prostě přidala ještě jedno jakoby to patro těch schodů. A je tu teda snížený ten strop s tím, že teda asi sem ještě budu muset něco doplnit. Aby to nebylo tak jakože, já nevím, že ten prostě strop tady na tom takhle visí, jo, abyste to věděli. A už ji teda mám kompletně tady zasázenou tu farmu, což je úplně paráda, jako sklizeň vychází na nějaký tři takhle řádky v tom inventáři, tři a kousek, takže jako výtěžnost, jako blázen, což jsem teda ráda. Joudel, moc děkuju za komentář, jsem ráda, že se ti teda ten rozvrh tady té farmy líbí. Ty jsi mi tam psala o resource pack, jaký používám, tak je to Lively Default, já se ho budu snažit teď nacpat, pokud je nezapomenu, ale asi spíš ne. Budu se ho snažit nacpat pod video. Ten odkaz ke stažení, abyste ho prostě měli taky a mohli ho taky používat. Jak říkám, tohle to prostě není kopírování, ano. A jestli vám to někdo napíše, tak ho prostě pošlete do háje. Prostě jste použili něco, co jste někde viděli a co jako, no. Se třeba zblázní ty lidi, mě to je fuk. Co pak tam máme dál? Teď jsem se v tom úplně ztratila, jo. Stejník nebo stejnak, já nevím, jak to mám číst, jo, takže se ti oblouvám a děkuji ti za komentář. Jsem ráda, že tě moje série neomrzí, já jsem něco chtěla dělat a absolutně už nevím co. Takže určitě a rozhodně už vím, co jsem chtěla dělat. Chci postavit ještě jeden jakoby baráček narychlo teď v té vesnici, co tam mám. Tenhle ne, tenhle jíl budu potřebovat. Tak, vezmeme si pěkně pět stáčků. A teď jaký ale dřevo jsem tam používala, že? Já už vím tohle. Tak, tabulkový sklo, to používám, myslím, že to bílý. Bílý anebo normální. Hlejte se, vezmeme si stak tady toho. A teď bych chtěla i najít jakože bílý sklo. No, to je tak, že na tom nemám ty... I ten frame, jo. Vezmám si radši ještě tohle. Tak, ještě tam používám břízu na podlahu. A... Ejejej, to z dřevíčko jaký docela dochází. A tohle používám na střechu, fajn. Krumpáč, lopatu, sekeru. Celkovou výbavu svoji potřebu. Takže sekera, není to, je to stazní s tím měžným dotykem, to používat nemůžu, tak využijeme tady tu, i když ne, použijeme kamenou. A tohle by šlo a lopata, měžný dotek, štěstí, měžný, no, tak využijeme tuhle, to je jedno, taký hloupý enchanty mi na to padly, ty brďo, to by mě trefil šlák z toho. A jinak brambory mám teda až na potom a teď se budeme, prostě ty sušenky já zlikviduju, teď se budeme cpát těma sušenkama, otravnýma, příšernýma. Na spalnu se taky změnila jedna věc. Já bych to mohla ukázat, jo? Postavíme si baráček a zajdeme na spawn. Kluci tam včera večer stavěli kruhy, jak máte ve hvězdní bráně, opravdu se jim to povedlo, já jsem se na to byla podívat. Axone, moc děkuji za komentář. Jsem ráda, že se ti můj Design té farmy líbil. Já si tady udělám pracovní prostor. Tak. A jdem to rozvrhnout, jak to mám vyřešený. Aha. Já bych udělala jenom malinký tady takhle pro toho farmáře baráček. Bude mi to teda zasahovat do toho všeho, akorát nevím ještě přesně kde. Tak, asi tu.
takhle, ať to není moc zase naflákaný na sebe. Raz, dva, šedej. Raz, dva, tři. Raz, dva. Raz, dva, tři. Raz, dva. Raz, dva, tři. No já nic říkat nebudu, já zase nemám stavět, ach jo, když se daří, tak se daří. To se mi snad jenom sem, já už ani stavět neumím, takhle, takhle, to znamená, že tady musí být návaznost, takhle, takhle, tady musí být ta návaznost, takhle, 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 fajn. Tady teda bude mít vchod ten ťunťa, dovnitř do baráčku, hned si uděláme i podlahu. Aby jsme to měli. Je, to jsem přesně nechtěla. Tady ten bloček být musí. A ty jsi nějaká rychlá lopatko, nezdá se ti? No, bude to jenom taková mrňavá chajda, aby se neřeklo. Tak, to by mohlo stačit. Výborně. Stačí, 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 stačí. Samozřejmě bude zase opět plně vybavená, jo. Protože já prostě mám ráda vybavený baráčky. A to mi připomíná, já jsem slíbila Andíkovi, že mu vybavím jeden ten barák. Jak to tady mám? Jo, na to mám to hned to bílý sklo. 1, 2, 3, 4 oka. Že mu ten jeden barák taky jakoby do toho dodělám. Jo, vnitřní úpravu, že bych mu tam udělala. Ne. Já nepotřebuji, aby mě to teď tady trolilo. Tak, 1, 2, 3, 4. Tak. Tak. Jo, Endíkovi jsem slíbila, že on taky jakoby udělám vnitřní výbavu jednoho baráku a to mi připomíná, že na spawnu při streamu Michael říkal, že bych mohla udělat v hlavní budově to vrchní patro. Nějak se tam s tím poprat a udělat tam nějaký kašničky. Já si myslím, že to problém nebude. To bychom taky jakože mohli zvládnout. Úplně bez problému. Tak a teď mi řekněte, mám tady všude okolo nacpat sklo, nebo nemám? To co, já bych ho dala jenom z těch bočních stran a tady to bych prostě nechala, i když tady je vidět ten dráček, což by mě mrzelo, jakože kdyby nebyl vidět úplně. Tak ne, tak to teda ne, toto. Sem se bude moc koukat a sem se bude moc koukat, takže zabendím tady tu stranu. Tak, teď to tabulkový sklo, já samozřejmě tady opět nemám žádný krafták, takže si zaběhneme do jednoho z domečků, aby jsme ho prostě měli, protože ho prostě potřebuju a nechci vyrábět další, jo. Já si myslím, že už těch krafťáků jsem vyrobila tolik, že to nemá prostě hlavu ani patu vyrábět další krafták. Jinak konečně jsem dosáhla svého cíle, mám plných 6 taků diamantových oreček. To prostě bylo pro mě takový jakože upé. Takže jsem to chtěla. Jestli je budu stěžovat, ještě nevím, rozmyslím si to. Jinak když už je budu stěžovat, tak je budu stěžovat určitě Fortune 3. Jo, já mám, tak proč jsem ho vyráběla? No ty brďo. To se mi snad jenom se dneska. Tak, tak, nám naházíme hned skla. Stejně budu chtít, ale vyrobit jsem postel. Teď do kša. Tak, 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 fajn, to bychom měli. Tady to taky potřebuji takhle zabendit, tak, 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 ještě sem. Jaký tam používám dveře, to jsou myslím, že ty z tmavýho dubu, ok, ty bychom si mohli hned vyrobit. To už takový problém nebude. Tak, raz, dva. Je to ono? Já vám vůbec nějak nevím. Já se na to jenom podívám, ale myslím, že asi, jakože, jo, je to ono. Asi, jakože je ano. Tak. Hodíme jim sem hned jedny ty dveře. Jo, ale to je docela markantní chyba toto. Protože tady má být taky teda potom ještě dřevo. Takhle, takhle, výborně. Z tmavého dubu pak máme ještě teda ty ploty. A tady je to jak? Jo. A nahoře bude to. Využijeme hlínu, kterou máme. Tak a tady bude ještě takhle jakoby rám z toho jílu. Tak, nechtěli byste jít ťunťové spát? Začíná vám noc? Co vy na to?
jste mi tady furt, než brblali, neremcali. Ono stejně tady to nepůjde vidět, jo, protože já sem ještě přidělám takovou tu svoji příšernou střechu. Já ty střechy, jako strašně se mi líbí, jo, tady ty střechy. Ale nemám je rád, protože se hrozně špatně staví. Tam prostě co, jakoby záhy, tak to prostě průšvih pro mě. Hají, dělej hají. Flopsy, moc děkuju za komentář, video s Johnnym určitě bude, už jsem se s ním domluvila, ale teď tím, jak mám tu odpolední, tak ježiš, to je kostka hrozná. Uf. Teď tím, jak mám tu odpolední, tak většinou ráno na serveru nikdo není. Takže jakože asi tak. Tak, já si jdu vyrobit rychle schody. No, mohla bych to zkusit začít vyrábět tímto stylem. Protože ty schody jdou samozřejmě i takhle. Budu potřebovat i nějaký určitě půl bloky. Takže ty jsem taky domlátím hned. Tak, torčky mám taky. Takže zatím si tu osvětlím místnost torčkama. Tak, zase využijeme kamarádku hlínu. Kde pak tě mám tady? Šup nahoru. Tak, jo, ty jsou dolů. No, patlání s tím. Boha mojeho. Tak, a teď. Takhle. Takhle. Tudy. Výborně, no, aspoň něco. Já vím, že ten baráček zatím nevypadá teda jakože nic moc, jo, ale tak furt to bude farmářský domeček, aby prostě ty farmáři, co mám i tady, tak jakoby, aby mi přednostně chodili sklízet sem a spali tady, v tom baráčku. Nelíbí se ti tam to, no, já si taky myslím, že jakože baráček bez střechy je nic moc. Šup, dojď to honem, 3, 2, 1, už to bude, už tam budu. Tak. A já doufám, že se mi to tady napojilo. No, uvidíme. To se pak podíváme ze spoda. Fajn. Tak. Umyslně je vyšší. Jako každý barák, tak i tamhle bude mít nějakou malou půdičku. Jeden baráček, která tady nemá půdu, což je tamhle ten. A tamhle ten, ale tady ten je docela vysoký. Takže asi jakože tak. Tam se dá chodit i nahoru a jsem tam, se mi tam občas spadnou vesničánci a trošku se potlučou, ale tak jejich mínus, že? Ne moje. Tak, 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 no tak, šup, šup. Honem, už to dojeď, už mě to tady nebaví pokládat. Hlavně já jakoby, aha, mám strach z toho, že mě vytrují ty schody. Jo, takže jsme využili tak schodů, tak. Tak schodů jsme využili na jedno to, jo, no to je skvělý. Já se teď potřebuji podívat dovnitř, jak tam mám řešený ten strop. Protože si úplně nejsem jistá, jasné. To je to sprusový dřevo, mám pocit, co mu říká. Ne, ne tolik, proč to děláš? Ne, ti pryč, nepolazíš do díry. Zinomání? Jo, zatím, jak zatím říkám, tak zatím to nevypadá nic moc. Ale ono se to podá, ono to časem bude lepší. Takže máme tam tady to. Já jsem pak udělala asi možná jenom vstup nahoru. Tak. Tam to mám ale řešený asi s půl blokama, no, tak. Je to jedno. To nevadí. To se nezblázní. Tak. Tak. Ne, ne, proč, co? Já to takhle nechci, nechtěla jsem to takhle. Tak. A těch schodů budu mít evidentně málo. Tak a já už to tady, no, takže tenhle barák nebude mít přístup nahoru, protože já už to tady musím takhle zaonačit, pokud se mi ty schody nebudou tady takhle hrozně kroutit. Chápete to? Jak to mám udělat dolů? Teď tudy. Jo. Jasné. Zase dolů a tudy. OK. Jo, fakt jim se musím přidat ten jeden barák, aby tamhle přesně ten ťuňťa sem chodil a sklízel a to jakoby, protože on prostě předtím nechtěl. Ne, nevím proč. Jo, tady ten se mi zase blbě otočil, výborně. Tak. Dobře, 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 dobře. Já si jsem na rubu zatím torčky. A použijeme i toto dřevo, ještě, tak, tak, a tak. A možná, že tu nějaká miniaturní půdička bude, uvidíme.
Jo, ty točky jsou z toho důvodu, aby se tady prostě nic nespawnovalo. Tady já akorát si hodím perličku. Tak. A pokračujem. A teď. Já bych nejradši použila, aby to zase nebylo moc vysoký, půl bloky. No tak, ale skoro taky nemám moc. To je průšvih, to je průšvih. Tmavý dřevo. Rup šup, tak. A jdem na to, jo. Já začnu teda schody zkusit vytvářet takto. Takže stejně tímhle směrem jdou i v tom okýnku, v tom kravťáku. Tak. Ty si tady třeba trucuj, to mě je úplně da fuk. A šup a honem nahoru. Ať to tady už moc nezdržu. Schody, schody, schody. Tak, schodáš. Tak, tak. No to stejně, ale podle mě vyjde úplně divně na tom středu. No, uvidíme. Jinak. Teď jsem se koukala na svůj YouTube channel. Dosáhla jsem teda momentálně 410 odběratelů. Číslo už jakoby je to stabilní. Všem vám tímto hrozně moc děkuju za obrovskou podporu na mém kanále. Za veškerý prostě komentář, za každý shlédnutí, prostě za všechno. Opravdu jste úžasný. Jsem ráda, že teda moje tvorba se vám líbí, že to k něčemu aspoň je, že jsem nezamrzla jakoby na mrtvém bodě. Fakt jako velký dík za to. Nevím, co víc teda k tomu dodat. Speciál i s mapou počítejte, že bude v sobotu, to prostě vyjde na 100%. Ježišmarja, to je hrozný barak. Ukaž. No já vám nějak nevím, ale vůbec se mi to nelíbí. No, ještě teda ty plotky. Já okolo toho chvíli tady budu muset chodit, abych řekla, jestli jo, dobrý, nebo prostě úplně hrůza. Tak, tak. 18, to mi přijde jako hodně málo. Tak. Tak, no. To už by tedy stačit mohlo. Možná, že ten barák ještě úplně přestavím, protože teď se mi momentálně jakože moc zrovna nelíbí. Ještě sem to dodám. Tak. Jo, hlavně ty stěny jsou takový, taký plochý. Dalo by se říct, no to je divný. Jednak tady budu muset udělat to okno. Tak. Já se najím, dívám se tady. Já to okno ani nemůžu snížit, protože to by vůbec nebylo hezký. A ještě flopsy pořadí v inventáři si mi říkala, ať si to prostě dávám jakoby vedle sebe, když něco kopu a ještě k tomu používám. Máš pravdu, úspora časová je tam veliká. Takže rozhodně bych s tím měla určitě začít. Abych se tady s tím pak netrápila. Asi jsem ještě naplácala takhle skláno. No já nevím. Je to celkově nějaký takový divný, jakože. Hele, proč mi zavíráš před nosem? No, no. Tak budíš, no. Necháme ho tak, ten baráček. Tady to já si teď odnesu domů. A top 10 je moji. Jsem ráda, že ti moje videa neomrzí. Ten barák je příšerný. To předělám. Takže nic. Takže jsem zase jednou stavebně vyznamenala. Ech jo. To z toho teda vůbec jakože nemám radost. Dělej dojezd to, no tak půjdeme pěšky, já nebudu chodit portálem. To je otravný ty portály už tak. A myslím, že to tak bude lepší. Jinak v popisku videa máte můj Facebook. Je to Facebook pro fanoušky, já tam přidávám prostě fotky. Na Facebooku se jmenuji teda Zuzana Lorraine. Proč Lorraine? Protože na Twitchi jsem vystupuji pod jménem Lerline. Tam bohužel se mi to zkomolilo. No, protože prostě Twitch a moje psaní a tablet, asi tak. To není moje chyba, to je chyba veškerých všech okolo subjektů. Chyba opravdu není mezi židlí a počítačem, ale opravdu to tablet a Twitch a čeština a tak dále a tak dále. Takže tak. Takže kdybyste mě potkali na nějakým streamu nebo kdekoliv, tak si zapamatujte, že se tam prostě jmenuji Lerline, tak i tam vystupuju. Zuzana Lorraine mám teda Facebook a Zuzka
nebo Zuzana Lorena, nebo tak nějak mám i e-mailovou adresu, kdybyste se chtěli na cokoliv ptát, nebo to, tak není problém napsat, vždycky odpovídám, nebo se aspoň teda snažím. Docházím tam třikrát týdně na ten e-mail, na Facebook, zhruba dvakrát do týdne, takže asi tak. Jo, to jsou teda naše atlantský kruhy. Ještě by to chtělo hoši ve vzduchu nějakou tu lodičku, no, tak já se pak s váma domluvím, že bychom tam něco vypitvořili. Něco najít, nápady by byly. Jinak tady teda stála původně, tady byla ta farma na kokoabíny, ta se zrušila, protože to byla taková nezhledná budova a teď tady teda vznikly ty kruhy. Já si myslím osobně, že klukům se to strašně povedlo. Já už jsem se včera neměla ani šanci nějak zapojit, protože jsem byla úplně unavená a vůbec nějaký nápady, prostě vůbec nic nebylo v té hlavě, úplně prázdno, to je to nejhorší, co se může jakoby s hráči Minecraftu stát, že prostě přijde do hry a kde nic tu nic. A, fuj, já si tě lekla, ty seš čůzala. Ježišmarja. Tak, půjdeme přes portál domů. Další video počítejte, že bude ve čtvrtek a v sobotu teda vydám video i s mapkou na ten speciál. Tak, rozhodně, ještě mě napadlo, jestli byste chtěli, tak bych mohla začít s tutoriálama na bannery, že bych já pro vás našla různý bannery na kluky, bohužel prostě nepodařilo se mi pro tebe najít takový banner, aby to odpovídalo tvým představám, nedají se udělat dvě písmena, prostě to LB já tam nenaspojí, kdybych se zbláznila, což mě mrzí, snažila jsem se, hledala jsem, budeš muset buď si udělat dvě vlajky, s tím pozadím, který si chtěl, jestli nevíš, jak to LAB, tak jak říkám, možná začnu s tutoriálem a prostě na vlajky, vyberu náhodný vlajky, který by se mi líbily a začnu to vypouštět ven a sice je to kopíráš, ale tak jako co, tak mě je to úplně dafuk. Tak, já vám všem tedy strašně moc děkuji za zhlédnutí, vy se mějte krásně, další video bude brzo. Jo, a zatím ahoj!